Libor, dnešnému zápasu tvrdé vytriezanie po tom, čo ste v generálke porazili Švedov 4-1. Dnes prehrali na 6 s Fínskom. No, tak co říkal, tak štěstně já nepřálo dneska a fauly byly 15 faulů, to je strašně moc. A, tak doufujeme, že jsme to vlastně ty, to štěstí vybrali, jakože nám nepřálo dneska, tak zítra to zase bude a s Kanadou zase bude přát nám. A hlavně ty fauly vyvarovat, že měli výborné přesilovky, máme taky výborné přesilovky a prostě nepřálo nám to, nešlo nám to. Čím si to vysvětlil, že prakticky od druhé třetiny skorovali jedině Fíni? No tak oni dávali hodně gólů z přesilovek, že jo. už to pak asi tak upadlo. Ten, nevím, myslím, že jsme přestali jsme hrát, nešlo nám to. Tak Fíni to ještě využili, že jo, oni hráli pořád v týmově, takže tak jim to tam padalo, no. Po prehre sa vždy ťažko v úvodzovkách zaspávať, vždy ťažko regeneruje, ale vy zajtra hráte už od 15:45 ďalší zápas proti Lotyšsku. Nie sú možno z toho trochu obavy, že máte kratší čas na oddych. Možno ešte v hlavách bude tá prehra 1-6. Tak turnaj dobro začína, tak myslím si, že únava ešte není. Teďka bohužiaľ sme sa to takhle tak s tým posrali sami, tak musíme bohužiaľ únavu hodiť úplne dozadu a makat. Nedá se nic dělat. Žádná únava nemůže být. No.